But what caused the financial success was not extreme ability. You know, I have a good mind, but I'm way short of prodigy. And I've had results in life that are prodigious. And that came from tricks. I just learned a few basic tricks from people like my grandfather. What were those tricks? What kind of... Now everybody's leaning in, wanting to know. It's too late for you old guys. Charlie Munger často říká, že jeho úspěch nepochází z nadměrné inteligence ani z toho, že by byl nějakým způsobem zázračné dítě, ale pochází z jednoduchých mentálních triků, které se naučil postupně v životě a které mu napomohly vybudovat bohatství v hodnotě více jak 2,4 miliardy dolarů a stát se tím pádem jedním z nejlepších investorů všech dob. A my se proto v dnešním videu podíváme na několik těch mentálních triků, které bychom se sami mohli naučit a aplikovat je do našeho světa investování a stát se tím pádem lepšími investory. A začneme rovnou trikem číslo 1 a ten zní: obraťte problém, který potřebujete vyřešit. There are all kinds of tricks that I just got into by accident in life. One I invert all the time. And I was a weather forecaster when I was in the Air Corps. And how did I handle my new assignment? Being a weather forecaster in the Air Corps is a lot like being a doctor that reads x-rays. It's a pretty solitary... Yeah. You're in the hangar in the middle of the night and drawing weather maps and you're clearing pilots, but you're not interfacing with a bunch of your fellow men very much. And so I figured out the minute I was actually making weather forecasts for real pilots, I said, how can I kill these pilots? Now that's not the question that most people would ask, but I want to know what the easiest way to kill them would be so I could avoid it. And so I thought it through in reverse that way, and I finally figured out, I said, there are only two ways I'm ever going to, I was in the ferry command, there are only two ways I'm going to kill a pilot. He said, I'm going to get him to icing his plane can't handle, and that will kill him, or I'm going to get him someplace where he's going to run out of gas before he can land because all the airports are sucked in. And I just was fanatic about avoiding those two hazards. U prvního triku nám Charlie vlastně popisuje, jak mu to převrácení problému napomohlo v tom jeho normálním životě, v té jeho profesi, kterou kdy někdy dělal. Ale zároveň nám to může pomoci v tom investičním světě, kdy když samozřejmě se zaměříme na nějakou společnost, tak namísto toho, abychom si říkali, co se musí stát, aby se společnosti nesmírně dařilo a vyletěla do oblak, tak bychom si měli říct, co se musí stát a co musíme udělat pro to, aby se společnosti absolutně nedařilo. A možná, že někteří z vás u té vaší společnosti, kterou jste si vyhlídli, najdete tolik problémů, že se nakonec rozhodnete do dané společnosti neinvestovat, protože je příliš riskantní. Osobně si myslím, že tenhle investiční trik by se měl naučit úplně každý začínající, možná i pokročilý investor, jelikož tenhle trik nám pomůže pohlédnout pod pokličku nějaké společnosti a náhodou, kdybychom zjistili, že je opravdu ta společnost až moc riskantní pro to, abychom do ní zainvestovali, tak se nakonec rozhodneme jít od ní dál a najdeme nějakou jinou, lepší společnost, kde je méně těch proměnlivých k tomu, aby se společnosti prostě nedařilo. Tím pádem, až si někdy vyhlídnete nějakou společnost a někdo vám na to bude říkat, že je to špatná společnost a bude vám říkat všechny důvody pro to, proč byste do ní neměli investovat, tak se s tím člověkem prostě nehádejte, jelikož ten člověk vám ukazuje ten druhý názor na tu společnost a měli byste si kousek z toho odnést a samozřejmě zvážit tu vaši investici do dané společnosti. No a to nás nyní přivádí k triku číslo 2, ale ještě než se k tomu dostaneme, tak já budu moc rád, když mi pod tohle video dáš like a pokud jsi tady úplně novej, tak mi samozřejmě zanech i ten odběr, protože je to zdarma a mě to nesmírně potěší. No a pokud už si tam dal ten like, tak já ti moc děkuju a rovnou jdeme na druhý trik a ten je úplně jednoduše pokora, aneb musíte vědět to, co vlastně nevíte. Humility means that you know the edge of your own competency. Yes. And you aren't arrogantly stepping over the boundary. I'm very good at that. But within my area of competency, my best friend would not adore me for my humility. Yeah, well, I'd redefine humility as knowing what you don't know. Yes, well, both Warren and I are very good at that. One of these guys at the Berkshire meeting from one of the foreign publications said, why do a couple of guys in a little place in Omaha do so much better than all these powerful minds in great institutions? And I said, well, I think Warren and I know the edge of our competency better than other people do. And that's humility in the umbrella sense, and that is a very important thing to know. I say over and over again,
It's not a competency if you don't know the edge of it. You are a disaster if you don't know the edge of your own competency. Warren frequently says, I'd rather deal with a guy with an IQ of 130 who thinks it's 125 than a guy with an IQ of 180 that thinks it's 200. That second guy will kill you. Tady u tohoto druhého triku například Charlie Munger mluví o kruhu kompetencí. Jelikož u investování nepotřebujete znát úplně celý trh a nepotřebujete se orientovat v úplně každé společnosti, která na tom trhu je. Jsou jich tam tisíce a je to absolutně nemožné. Charlie Munger tady vlastně říká, že je lepší znát jen něco málo z toho trhu, ale za to sakra dobře. Prostě se na to orientovat, nevybočovat z toho svého kruhu kompetencí. Kdybychom si to chtěli zpřesnit, kdybyste se například dobře vyznali v technologiích, máte rádi technologie a hodně se o ně zajímáte, tak samozřejmě u toho investování se budete zajímat i o ty technologické společnosti. A asi těžko byste rozuměli nějakým bankovním anebo těživným společnostem. Prostě je lepší nevybočovat z toho svého kruhu kompetencí a soustředit se jen na ten malý okruh, kterému rozumíte a zjišťovat si o tom mnohem víc. Specialization is the safest way up for most people. And for that reason, say surgeons know more and more about less and less. And that's what gets rewarded. And if you have a nasty fistula in your colon, you do not want a surgeon who's good at Proust or political science. It's understandable how the world rewards this specialization. I never liked it, and I loved picking up new ideas, being a great, passionate reader. And so I decided I'd make whatever living I could make doing what I like to do, which is sort of romping over a whole field. I do not recommend it to other people because the safe way up is to know a hell of a lot about something. V této části videa Charlie Munger vlastně zmínil specializace. To už je to, o čem jsme mluvili. Je lepší, když se na něco specializujete a jste v tom opravdu dobří. Je lepší, když víte hodně o málo věcech, než když víte málo o hodně věcech. A to se samozřejmě dá aplikovat i na ten trh. Je lepší, když znáte jen pár biznisů a nesnažíte se orientovat na úplně všechny biznisy, které na tom trhu jsou. Potom si totiž nemůžete vlastně správně vybrat nějakou společnost, ani nemůžete správně provést nějakou analýzu a vypočítat vnitřní hodnotu. Je lepší držet se ve svém kruhu kompetencí a specializovat se, vyšperkovat přesně ty znalosti, které máte už o určitém segmentu a nevybočovat ven, nesnažit se naučit něco úplně nového, k čemu prostě vy nerozumíte. Takže tohle byl druhý trik, který si myslím, že je velmi užitečný a samozřejmě kruh kompetencí je nesmírně důležitý a samozřejmě zvyšuje i tu úspěšnost té naší investice. A teď rovnou jdeme na třetí trik a ten je obrňte se vůči volatilitě akciového trhu. Well, I am continuously invested in American equities. But I've had my Berkshire stock decline by 50% 3 times. And it doesn't bother me that much. I regard that as just a natural consequence of adult life properly lived. So if you have my attitude, it doesn't really matter. I always like Kipling's expression in that poem called If, and he said, success and failure, he says, treat those two imposters just the same. You just roll with it. Sometimes it's going for you and some against, and it's all part of the same game. Charlie Munger tady vlastně mluví o tom, jak je nutné se obrnit vůči té volatilitě toho trhu, jelikož to je úplně normální a z toho dlouhodobého hlediska tady volatilita vždycky bude. Pokud je vaše portfolio v mínusu, tak to prostě neřešte, pokud jste dlouhodobí investoři. Já vím, že tohle slycháte dost často, ale realita je taková, že z dlouhodobého hlediska ty trhy prostě rostou nahoru. Samozřejmě, pokud investujete do ETF, tak máte největší pravděpodobnost toho, že uspějete, ale pokud investujete do individuálních akcí, tak ta pravděpodobnost už je o něco menší a samozřejmě bude záležet na tom, jaké máte znalosti. Ale Charlie Munger tady popisuje to, co vlastně říká skoro každý dlouhodobý investor. Neřešte volatilitu trhu, je to spíš jenom příležitost k tomu nákupu a snažte se vlastně mířit na tu dlouhodobou křivku, snažte se nad těma investicemi přemýšlet z dlouhodobého hlediska. No a pokud volatilitu nedáváte, tak investování asi není pro vás a pravděpodobně byste měli přestat a ty peníze využít na úplně jiné věci. Takže tohle byl třetí trik a ten čtvrtý trik je úplně jednoduchý a ten zní: udržujte věci jednoduché. We have a very peculiar way of looking at things. We want to buy something that's intrinsically a very good business
meaning that an idiot could run it and it would do all right. And then we want that business, which an idiot could run successfully, to have a wonderful person in it running it. And if we have a wonderful business with a wonderful person running it, that really turns us on, and it works very well. And now we do make exceptions, but not many. And it's a pretty simple philosophy. Warren sometimes says you have to choose good person or good business. And you know what he says? This is not politically correct. He says good business. He wants something that has such tremendous strength. I had a friend when I practiced law, and he said, if it won't stand a little mismanagement, it's not much of a business. And we like businesses that stand a lot of mismanagement but don't get it. So that's our formula. And we can't make it work perfectly, but it certainly worked better than most people's. Takže tady Charlie Munger vlastně říká, že to nejlepší, co můžeme na akciovém trhu najít, je skvělý management a skvělý biznis. Ale tohle se stává jenom zřídka, je hodně malá pravděpodobnost, že na nějakou takovou společnost narazíte na nějakých vhodných cenách. Proto je mnohem jednodušší hledat skvělý biznis, který má nějakou konkurenční výhodu a může ho řídit i úplný blbec, aniž by v tom něco zkazil. Tohle je asi ta nejlepší metoda investování, kterou můžete najít, a samozřejmě je to taky velmi užitečný trik, který byste také měli aplikovat do vašeho investování. Hledejte jednoduché biznisy, které přežijou i ten špatný management. No a nyní tady máme poslední a pátý trik, a to je hodně čtěte. I read and I skim a lot. Yeah. I do the accidents of life. You'll give me books. I live in a torrent of books. Perfect strangers give me books. Yeah. Lots of them. And I almost never buy a book anymore. When I was young, I used to order them from the book review columns of the New York Times. And now that it's torrent of books comes in, I just select what I want. And I'm amazed at how well some of these people are reading me. And what has that done to your life, I think? Well, it was perfect for me. I don't think you can take every bookish little boy and turn him into a billionaire by patting him on the head and say, read all you want, Johnny. But if it were that easy, there'd be more billionaires. But it enormously helped me. And I think reading, once you've learned it, reading and arithmetic, you can take in so much, and you can take it in on your own time schedule. If somebody's talking to you, he may be telling you something you don't want to know, you already know, it's too hard, or he's going too fast or too slow. Yeah. But when you're reading, you can just take it as you want it. So it's just God's gift. If you're into self-education, there's nothing like reading. And of course, people who do a lot of it have an enormous advantage. Charlie Munger tady vlastně mluví o tom, jak to čtení mu napomohlo v tom jeho životě, a já musím s ním souhlasit. Tady můžete vidět nějaký knížky, tohle nejsou všechny knížky, protože zbytek mých knížek drží tamhle ten natáčecí aparát, díky kterému mě můžete vidět. Takže já těch knížek mám opravdu hodně a samozřejmě hodně se snažím číst. A teď bych vám jenom chtěl říct, já vím, že to čtení je opravdu strašný a někomu to vůbec nejde. Já když jsem byl na střední a četl jsem nějakou knížku, tak jsem myslel, že po přečtení té první stránky mi to vypálí oči z důlku. Ale pak jsem zjistil, že jakmile čtete něco, co vás opravdu zajímá, tak vás to pohltí a můžete si to vlastně číst kdykoliv chcete. Můžete si ten čas manažovat, jak vy chcete, můžete si ty informace z té knížky, nějaké investiční knížky nebo motivační knížky, brát vlastně jak chcete. Samozřejmě nemusíte číst jenom knížky, dobré jsou i podcasty, nějaké videa na YouTube, nějaké vlastně kurzy, kde se vlastně naučíte něco nového. Charlie Munger tady vlastně mluví o tom, že to sebevzdělávání je nesmírně důležitá vlastnost, kterou pokud chcete být úspěšní, tak prostě tohle to musíte dělat, protože ne vždycky se ve škole naučíte všechno, co potřebujete k tomu, abyste v životě byli úspěšní. Takže rada Charlieho Mungera a rada i moje je hodně čtěte. Najděte si nějakou knížku, která vám vyhovuje a něco by vám mohla předat, a zkuste to číst. Věřte mi, že pokud najdete knížku, která vás baví, tak se budete těšit na chvíle, kdy ji můžete číst a kdy vlastně cucáte ty informace z té knížky.
Tohle by pro tohle video teda bylo všechno, tohle bylo 5 investičních triků Charlieho Mungera. Já doufám, že se vám video líbilo. Dejte mi určitě nějaký komentář, názor na tohle video nebo na tyhle triky. Budu rád i za ten like a odběr, pokud jste ho ještě nedali. Já se s váma rozloučím pro dnešní video a zatím ahoj.